in the music and rock your body right. Rock that body. Takže čau lidi, já si tam u našeho nového videa dneska si zahrajeme Battle Royale Zero buildy a my se do toho můžeme pustit. Jinak čau. Já jsem tady taky. Nikoho nezajímá. Nic. To vystřihněči. Tak lidi, už jsme ve hře, takže tak. Kam padáme? My se ozveme, až někam dopadneme. Asi, nebo? Jo? No. Kam padáme? Ale to je ten brněnský What? No nic! Takže lidi, my jsme momentálně dopadli, já mám první Lidi, já jsem tady právě zabil člověka, jak jste mohli vidět. jestli to vyjde podle našich představ. Přesně. Jinak po téhle hře dáme nějakou challenge, takže určitě se na to něco těším. A ještě Fonkorem po docela dlouhé době, takže nečekejte žádnou parádu. Jo, jakoby ne úplně tak po dlouhé době. A to hraju jsem po 3 dnech, ale tak jakoby Když se ti něco nepodaří, tak to pak může skrýt za to, že jsi to dlouho nehrál. Já si nebudu Marko. Co to je? Ty vole. Ježiši. To cos. Jaj? To Ty vole. tady to máš znova, Dero, pojď sem. Hej. Co? No, tady to monstrum. Budem 2 monstra. No nic. Tak kdyby tě někdo uviděl v realitě, tak jako už víš, že jsi no nic. Co kdyby jsme dali challenge? Počkej, já jsem roztlskávačka. Začni tancovat, dej R2 a začneš tancovat, pak se pro tomhle promění. Počkej. Dáme challenge. Počkej, já jdu tancovat. No nic. Jinak lidi, zítra má se zpátky se má vrátit chapter 5, takže tu z té asi vyjde určitě nějaký video. Bohužel nevyjde. Protože jsme si mysleli, že to bude něco jiného. Nevím, ale skočil jsem do vody. Já to... Však to má tak. Však to má. To kolik měří. A ty... Jo, aha. Já jsem se proměnil zpátky. Čtverečkem se proměnil. Čtverečka. Když ho podržíš. No nic. Kam skáč? Nic. A nemáme tady to video. Já taky ne. Co dělá Borka? Borka vypadá, jak kdyby chtěla udělat potrmalec a neumí to. Mě nefukuje jump? Pečko. Skákej, když tě funguje jump. To je, jak kdyby si řekl vozíčkáři, ať doběhne tam a zpátky.
Tak, to musíš. tak si zazbívej, skákej tady, skákej. No nic, Tak, get out! Jde jezdit, když jsme monster, nejde. Co? Běžíme, běžíme, běžíme. Jako Nic. nenáležíme. Ale vietnamský figurky. No nic, get out. Už mi funguje jump. Ježi. Asi ti chtěl schodit, pak mi řekl, že to tak úplně kesi. To asi nepůjde, no. Jeden karavané. Děláš, jak kdyby to šlo. Už jak to jde, tady brm brm. A tak, no nic. Oh nic, get out. Dobrý, já chci jít na fighty, já si to chci vyzkoušet. Nok! Kolik seš ještě? Hej, mora, ale dobrý už. Já se na chvilku podívám. Je. Dal bych tuhle challenge. Ok, akorát mám si to vybít. Baby, no, budem to muset hledat jako hodně. Jo, on je tady taky borec. Chábr jako. Máme tady dalšího chábra, Dero. Jaha, Třeba helpnout. kurva to si dráku. Jaj. Napadl jo. Tak, dáme challenge, play jo? again a dáme tu challenge. No. Teď ta celá Challenge. se vystříhne. Tak počkej, už Ne. tam jdou. Takže Co? čau lidi, já si tam našel jeden videa. No nic. To nic. Ale škoda. Takhle, počkej. Ty vole, Takhle, díl jsme dopadli a už se tady docela utíme, takže. Tak a našel jsem tyhle kostičky a tím přivoláte toho Supermanovca. Tak. Supermanovo. Počkej, Nebo já jakoby, ne Supermanovo, ale jakoby jeho tety, nebo co to bylo? Já nevím teď, co to bylo. My vlastně nemůžeme používat zbraně, viď? Uhni! No jo, vlastně. Hej, můžeš jít někam. Já bych dal, že můžeme jakoby do té doby, dokud to nenajdem. To by bylo to moc easy, to bych nedal. Okay. Halo, čem to je Česka? No nic, get out. Může se používat i to. Počkej, co to? Taky plášť. Jo, počkej. Jo, tak to můžeme používat taky na rotate. Prostě, já bych dal asi všechno, kromě těch zbraní. Co je tohle? Je to týpek. Někde. Pecko. Bomba, pecka. Já tady spawnu doga. Čau, chábre. Discord time. Jaký je Discord? No nic. Nevím. Nic, kde dál. To dáš ty to. A. Ty už se do něho šel? Kde jsi? Padáme tam. Jo. Tam úplně nedopadne. Jsem tam úplně 150 metrů. Ty vogo, já tady jde kroky. Ty dám. Ty Už po tobě někdo šutí.
Hodil by se mi help. No já jakoby nemám jak těl, A takže jo. můžeme to jít. Jako můžeme pickaxovat, no ale jakoby No. asi posuna, no. A dvakrát nebo jenom? Jednou, vem si to. Ne? Tak já už něco mám, tak Jo, okay. Musíme najít i tobě. Něco na nic. Kdo to je? a PC. Já bych úplně řekl, jo, super, tak Jo, šel bych od něj jakoby dál, no. Je to jakoby boss. ale byl nějaký trošičku slabý dál. teda, co? No, co všechny, no nic. Tady máš něco? A jo? Tu je? Jo, aha. Je to má náboje nějaký. A jaký? Fakt, ukáky. Uka. To by mě taky zajímalo. Zabírá ti to 2 sloty. No jo. Počkej, to nějaký... Nevím, ale... Opa. Jo, to je toho, já už vím, co to je. No, to je to asi... To není asi náboj, Tak si to je vyměníme. naše použití. Tak No. si to Jo, vyměním. jaký máš? Ty rukavice? Já mám tohle. Okay. Jaj, autíčko. Jaj, chápej, Nok. Nice. Hej, to je mega OP. To je mega OP. Hej, oni doslova měli 2 legendary zbraně, počkej. To tady musím schovat. Počkej, teď mám tu tady Ke to, stromíku. jak jsi měl. Ke stromíku. Já to schovám ke stromíku. Tohle je mega OP. Co měl? Ale on má ty tvoje rukavice, tak mi dej ty opotřebovaný, mám si tyhle, dej ty opotřebovaný. Ještě jsem našel, ještě tady to měl. To je to, jak Jo. Na tom je cíl. Další? Fakt? Jo, Já jsem to neviděl. Jo, no jo. 10. No nic. Ty si ho nezabil. Ano, Zabil, ne. tady je. Jo, nezabil. Jo. Jaha, tak No nic. ono ti to odpálí, ale není to proti tomu. Mám Ačko Hero rank. Mám A. Asi seš Ačko. Jau. Sorry, bro. Au. Nikdo po nás ještě Jo, střílel. tamhle. Ale to je NPCčko. Akorát je to docela na blízko, jako by ty rukavice. Ale fakt jsou OP. Jo, teď ty rukavice prostě- ještě i healujou. Ne, tak co mě healuje? No jo, mě taky něco healovalo. Jo, budou healovat, počkej. Ne, jak když nemá tak mě to úplně healuje. Ne, nehealuje, jsou to ty rukavice. Prostě. Aha. Dobrý, tak Ale asi tě healujou do 60, do 75. nevím, tak ty jsi teď nevím. Jinak lidi můžete napsat do dokumentu, jak se máte dneska. Dneska budeme natáčet nějaké video i na naše ty jakoby soukromý kanál. Nebo ne soukromý kanál, ale na naše kanál. Na můj a na té.
Ježiš, já jsem vystřelil, no nic. Hele, tady mám Demogorgona, nebo ne Demogorgona. Teď si můžu zavolat toho, Tak si ká. já chci zkusit. Když tak utečem. No nic, jak si tam najít. Jaj. Bude docela... Tancuj a dělej. Nebude úplně lehký. Jak si tam na ní. Někdo po nás střílí. To se běž. Já se ho postarám tady toho borce. Hej, to je mega OP tady tej spolu. Teď to mám já tak On má mega málo už. To je takový rychlejší SMGčko. Mám si vzít, daj mu tady to. Tak jasně. Pozor, máme tu borce. Nebo? Co mi to stalo? já jsem aspoň neviděl. Tak Jo, to se tak. mi stalo. Jo, někde tady je. Jo, tam je. Počkej. Jaj! Máš ho tam. No nic. Mám S. Ale to. Já bych se ho hodila najít a přidej to. Co? Že by se mi hodilo najít další tejto. Jo. Je to zóna, jdem do zóny. Zkusíme se tam podívat. Jo. Jo, oni takhle zdrhají, ty kokos, to jsou fakt srabové. Ach jo. Au, Pozor. Netancuj! Debil. No nic. Tancuj jak ženská, vole. Pardon. Nechte vránu vránit. Bránit, no. Máš metky, kdy Já si nemáš. potřebuji. Nemám. Dobrý, já už tě asi naučím, tak bych to nazval. Kdybys měl metky, tak asi jo, ale... Jak po mně, jo, aha, oni po mně střejí sportky. V zóně už nemáš nic. Jo, máš, ale úplně Ano. na kraji. Nechte mě. Já si vezmu portky. Jako si vezmu portku. Jako skočím do zóny. Zaletím si do zóny víc. Tak, hodím si portku. Já vidím, jak je tam obíhají borci. Oni se tam mezi sebou budou fajtit a já se tam zkusím nějak. Jo. No nic. Já jdu zkusit vyfajtit. Nevadí, nic. ale hezky. Jo, Dáme dobrá. ještě jednu hru, nebo ne? Dáme ještě jednu. Tak lidi, právě jsme dopadli a dopadli jsme jako v té první hře, takže tak. A já mám hned rukavice, nevím jak Tera, ale já mám rukavice. Já jediný co mám, tak jsou ty. Kup si ty rukavice, ne? Pojď sem! Počkej.
No. Jo, dík. Dík, Jestli tady si koupil to nebo co? rukavice máš. Tady si můžeš koupit nějaký rukavice. Jsou zdarma? Jo, tak zdarma, tak já nevím. Nevím. Pacha. Co je? Nic. Jenom se mi sekl mozek. Děláme, kdyby se mi někdy nastartoval. No nic. Jo, díky, no. Ranečka to vzora. Můžu to? Jakoby tahle zbraň fakt nejde na útočí. Můžu se zeptat, co to je vůbec? On má docela jako, on má takovou shotgun. Dobrý, já si musím najít nějaký jiný rukavice, protože ty asi... Dead. Nice. Nechceš? Ani ne. Co jsem to 120 našel? dostal. Jo? Jo. Kde je brosky? Kappa, Broski, Skibidi Lewandowski. Tady. Já jsem ani jednou netrefil, no nic. 12 jsem se vyhýloval. Ne, to bylo nic. Já jdu tady od... Jsou mega OP. Jaký? Jak mám? Že jsem zajal tvý bráchy, neznamená, že ke mně nepůjdeš. Kamenem. Kam to bude padat? Nevím, Starý hnusný plesnivý pana. co jsi řekl. Že jste velice hnusný. Chci říct krásnej. Nejnej vyšel vám pamětě tam na bouru. Do prdele, já jsem zvyklý vole z toho z Rocket League, vole, že driftuju. Tady se dá Jsi chtěl driftovat. driftnout? Jo, Nedá. No dá, ale nevím. kam to bude? Tady. Nejde. U nás. Co je to? Mora. Au! Ježiši, pardon, pane. Au! Ty vole, ty jsi tě zaparkoval. Jo. Jau! Teď si něho se zaparkoval. Počkej, já to... Pane! Tak, Počkej, zaplaťme. potřebuji se dohýlovat. Jedem! Můžu se zeptat, co je. Jo. Dobrý, jedu k tebe. Mhm. Jau, napadl jsem to dostal. Zase se chtěl držet. Kam to Napál bude? si to do stromu, nevím, do zóny ne. Nejde vůbec zatáčet, jak to driftuje. Se banger. No, tu písničku, co jsi pustil. Jo, já nemám stejně cukru. Mhm. Já jo. Jo. Beatbox, no to bude ještě lepší. Party round. Neslyším z něho v té písničce, ale Powerpoint. já už. Ježiši, to zpívá Hatsuke, nebo kdo to zpívá, ne? To je tragická písnička, cháper. 66. Nok, tak. Mrtvé. Teda, sorry YouTube. A nic. Chci natankovat. Co mám za auto? Já mám tohle.
Jaj! Hlavně, že říká potřebuji natankovat. Ještě to žije! No tak uhni. A full. Já tak, Jedem. já to ani nejde bouchnout. Jeď. Jeď. Jeď první. Ježíš, ty. Já jsem zase chtěl. Pak si tady bavíme tím, že tu sebe narážíme autama. Počkej, já už mám Ojej. zase půlku auta váje, já se potřebuji zase dobít. Aha, já taky. Au. Jaj! Jo, nedá se to bouchnout. What the fuck, ale se nedá bouchnout. No nic, najdem jinou. Jestli tady ještě nějaká ta... Prostě pojedem po cestičce. To. 100 na Oravu. Spěchám, Moravu. protože je skvělý. Teda Moravu. Projíždím přes Moravu. Stráži... Ježiš. Jo, že Oni- zváží. Vážin. Jmenuje se Joško. Vaško. No je. Jdeme v autíčku. To není úplně benzínka, co? Tady jsou... Ty vole, můžeš jet? To je asi úplně nejde. Ty vole! Já jako za chvilinku budu bouchat. Ty. Jaký? Esko. Tak jsi jdem. Já mám 105. Je 407. Tak to máš dobré. Já si pamatuju, jak tady dělali lidi ten bůh takový, jak tady padali, dostávali Unreal. Nevím, jestli to pořád funguje, ale bylo to. Jedem Nabral jsem ho. Jaj, ty vole, ty jsi mi vypouchal autíčko. Mám mega Pozor. málo, bro. A kde? Netancuj. To je pí. Stala. Tady je. Kolik má ještě? Se vyhýloval. GG. GG. Jo, havo Okay. mě seká ještě ze GG. zádu. Takže lidi, jestli jste si dnešní video užili, určitě dejte like a odběr. Přesně. No tak bylo by to rozhodčíme. Tak lidi, my bychom se s váma chtěli rozloučit, jakoby za mě se to docela povedlo. No protože, Za mě taky. Bylo to... jo, bylo to dobrý, zábavné. Bylo to úspěšný. Teda, zábavné. Úspěšný taky doufám, že to bude. Tak, Kvůli tomu, my že se bychom s z toho váma- měli peníze, to nemáme. To ne, no. Tak lidi, my se s váma rozloučíme, tak čau. Čau lidi.